Vítáme vás u další epizody pořadu High Five a dnes se podíváme na 5 nejlepších filmů s Robinem Williamsem. Robin Williams je jedním z herců, kteří nepotřebují dlouhé úvody. Známe ho především z komediálních rolí, ve kterých exceloval díky jeho neuvěřitelné schopnosti rychlé a skvělé improvizace, ale také dokázal zajímavě stvárnit klidnější, intelektuální postavy. A samozřejmě v některých případech i postavy vrahů nebo podivínů. O stavu stydlivého a trochu podivného samotáře jsme mohli vidět v mnoha filmech. Express Photo této postavě dává nový rozměr. Hlavní postavou je operátor fotostánku v supermarketu jménem Sai. Jeho práce je vyvolávat fotografie zákazníků a Sai si v této odpovědnosti najde zálibu. Fotografie bere jako okno do života neznámých lidí a v jistém směru s nimi navazuje kontakt prostřednictvím daných fotografií. Problém nastane tehdy, když se začne chovat až příliš přátelsky ke konkrétním stálým zákazníkům, členům rodiny Yorkin. Film je zajímavý hlavně z důvodu, že se na celý příběh díváme z pohledu antihrdiny Sáje, což připomíná filmy jako Taxikář nebo Slídil. V dnešní době nás podobný scénář nemůže potkat vzhledem k vzestupu digitální fotografie, ale to nějak neubírá na hrůze z porušení našeho soukromí. Zároveň můžeme vidět skvělé herectví na straně Robina Williamse, který i přes minimalistické herectví dokáže přenést silné emoce. Tento film zajistil Oscara velice mladé dvojice Matta Damona a Bena Afflecka za scénář. Snímek Dobrý Will Hunting vypráví o postavě Villa, který má neuvěřitelné nadání na logické předměty a obecně by se dalo říct, že má vysoké IQ. Will pracuje jako uklízeč na prestižní škole MIT, kde si jeho nadání všimne jeden z profesorů, který chce jeho intelektu využít. Když se tomuto návrhu Will brání, je poslán k psychiatrovi Seanovi. Následně jsme svědky střetu dvou názorů, mladické povýšenosti podpořené teoretickými znalostmi a starší moudrosti a pokoře, která plyne z dlouholeté zkušenosti. Ve své podstatě je to film o dospívání, což podporuje fakt, že Affleck s Damonem byli v jejich 20, když psali scénář. Ale na celou problematiku se dívá spíše rozumně, nevulgárně. V tomto filmu je také jedna slavná scéna s Robinovou známou improvizací, když on mluví o své prdící ženě. She woke up and got like, oh, was that you? See, I didn't have the heart to tell. Oh, God. She woke herself up, yes. Trojka. Terry Gilliam je známý pro své vizuálně nekonvenční a místy střelené filmy. A v rámci tohoto filmu ještě spolupracoval s jedním z nejlepších improvizátorů, Robinem Williamsem. Příběh vypráví o sebestředném a materialistickém DJovi Jackovi, kterého stvárnil Jeff Bridges. Skrz svoji lhostejnost vůči ostatním nepřímo navede jednoho posluchače k radikálnímu kroku. Tato událost uvrhne Jacka do relativní chudoby a deprese, kterou se snaží léčit alkoholem. Jednoho večera narazí na bláznivého bezdomovce, který si říká Perry. Perry se mu svěří, že miluje jednu ženu a Jack v tom vidí možnost odčinit svůj prohřešek z minulosti. Robin Williams v roli Perryho má možnost plně využít své rychlosti a jisté nepředvídatelnosti v herectví, což dokresluje jeho postavu, která si cení jednoduchých, ale krásných momentů života. Jako protipol tomuto pohledu funguje postava Jacka, který takové vystupování bere jako důkaz šílenství. I have a job, Jack. I have a quest. I take it back. You're fucking deranged. You're gonna get yourself killed trying to get in there. That's so sweet. Good morning, Vietnam! Filmu o válce ve Vietnamu je mnoho, ale většina se zabývá spíše samotným bojem. Dobré ráno Vietname je o rádio DJovi Adrianovi, který je poslán do Vietnamu, aby se připojil k tamní skupině, která se věnuje vysílání pro americké vojáky. Adrian to vezme po svém a rozjede show, jakou Saigon nikdy neslyšel.
za což sklidí velký úspěch u vojáků, kteří obdivují jeho humor a volbu muziky, ale vedení z Adriana takovou radost nemá. Poručík Stephen Hawk to bere jako podrývání autority a snaží se Adriana všemi způsoby uklidnit. Film ukazuje, jak důležitá morálka v podobných situacích je a jak někteří lidé na vysokých pozicích mají až nepřiměřenou potřebu naprosté kontroly. Robin Williams měl neuvěřitelný prostor pro improvizaci při natáčení jeho scén rádiovysílání, které patří mezi nejzábavnější v rámci filmu. Zároveň se zde po boku Robina objevil velice mladý Forest Whitaker. What is a demilitarized zone? Sounds like something out of the Wizard of Oz. Oh no, don't go in there. Oh hee ho, ho chi minh. Jednička. Každý si musí projít minimálně základní školou. Někteří z nás, jiní hůř. Tento film jistou formou kritizuje rigidní systém školství, který nepodporuje individualitu. Společnost mrtvých básníků se odehrává na prestižní univerzitě a sleduje skupinu spolužáků při jejich studiu. Seznamují se s novým učitelem literatury, panem Keatingem, který je překvapí svým netradičním způsobem výuky. Keating se snaží jim skrz poezii ukázat způsob, jak objevit sebe sama, své koníčky a záliby a také jak si užívat života. Vedení školy nesouhlasí s praktikami Keatinga a snaží se nastolit svůj předpřipravený nudný studijní plán. Mezitím skupina spolužáků ve volném čase založí společnost mrtvých básníků, prostřednictvím které se oprošťují od nucené konformity univerzity. Robin Williams se do role Keatinga, který boří veškeré konvence a snaží se ve studentech zapálit jejich jedinečnost, nesmírně hodí. Film v sobě nese velice pozitivní poselství, které se hodí nejen studentům na školách. Why do I stand up here? Anybody? To feel taller. No. Thank you for playing, Mr. Dalton. I stand upon my desk to remind myself that we must constantly look at things in a different way. Líbila se vám dnešní epizoda? Jaké další žebříčky byste rádi viděli? Napište nám do komentářů na YouTube nebo na naší stránku na Facebooku. A pokud chcete další zajímavosti ze světa filmu, pak klikněte na odběr. Doufáme, že se uvidíme u další epizody High Five. Thank you.